Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásné Kačenky srdíčkové, andělka tady pochoduje dole a krásná, nádherná, starší, už útulková pamětnice, starší kočička Kačenka srdíčková posílá video pozdrav. Chtěla by vám říct, že pochází z chatové osady vlastně na Rakovnicku, odkud k nám chodilo spousta kočiček, chodili k nám kočičky vlastně v různých vlnách, jak do depozita, tak na centrálu srdíčkového útulku. A Kačenka je už taková holčička, která ona kdysi přišla plachá, má tady sestřičku Šíšulku a teď už se nechá hladit, krásně mazlit, chodit do postýlky, spinkat, je to úžasná čičinka a ona vám chtěla poslat pozdrav tady z křesílka. Krásná, úžasná, nekonfliktní, hodná, mazlivá kočička, ale léta běží, ona je už starší a už vlastně přišla, dospěla před XXX lety do útulečku a my jsme tenkrát, to byly takové ty, řekla bych, prvopočátky útulku. No a je to moc fajn holka a chtěla vás pozdravit a na odpočívá spinka. Při poslední kontrole, ona kdysi před lety prodělala revizi zoubku, ale má tam pár zoubků, které by chtělo odstranit, tak uvidíme, určitě bychom kočičku na to připravili a nějakým způsobem to do budoucna řešili. Takže moc vás zdravíme, Kačka vás chtěla pozdravit, ona spinká, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.